jsem totiž hledala někoho do jumparku. A měla se mnou jít původně segra. Ale ta teda nakonec nešla, tak mě to odřekla, jak jsem psala právě na Facebook, jestli se mnou někdo nepojel, tak kamoška mě pak napsala, jako, že by se mnou šel Michael. Tak jsme šli do jumparku. A pak jsme se jako dlouho neviděli. No a potom vlastně jsem se přestěhovala nějak jako z Bohunic na Lesnou. No a já jsem pak dávala něco na Facebook, nějakou fotku. Tak on mě napsal, jako, že mám nějaký stejný nábytek, ne? Jak on. Tak to, tak se mě právě ptal, kde bydlí, tak říkám, no jako na Lesné. A on říkal, tyjo, to není možný, vidí na chodbu. Jsem vyšla na chodbu. A on, jsme bydleli vedle sebe. Vážení snoubenci, jsem velmi ráda, že jste si pro tak významný den, den vašeho sňatku, vybrali lednici a co nejsrdečněji vás i vaše hosty vítám. V životě člověka jsou události, které umíme přesně popsat po letech, protože nám zůstaly hluboko v paměti. Mezi ty, které jsou nezapomenutelné, patří chvíle, kdy dva lidé vysloví své ano a tak se vydají na společnou cestu životem. Táži se vás, pane ženichu, zda jsou vám známa práva a povinnosti manželského svazku a zda dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomnou paní Kateřinou Kubíčkovou. Ano. Táži se vás, paní nevěsto, zda jsou vám známa práva a povinnosti manželského svazku a zda dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomným panem Michelem Darkwahem. Ano. Jestli jste s nimi strávili poslední dobou nějaký čas, tak Michael s Katkou excelují především ve dvou věcech. V pozdních příchodech a v zapomínání. Jaký level nedochvilnosti tady Michael s Katkou občas jako se jim povede, tak jednou, a musím říct, že jsem byl tomu očitým svědkem, tak zapomněli přijít včas na vlastní porod. Oba. Thought I would find someone to love like that, like that, like that.
Like that, like that.